Dámy a pánové, já pozvu další hosta, kterým je Milan Steindler. Milan Steindler, o němž Jiří Menzel, režisér, řekl, je to pozoruhodně neambiciozní člověk. Já vím, že jste s Davidem Vávrou navštěvovali výtvarníky u nich v ateliéru, no, že máte třeba krásnou vzpomínku na Jana Zrzavého, takového toho s tou čepičkou. No my jsme chodili totiž do výtvarného kroužku na základní škole, kde pan učitel Šrámek vedl takový jako prostě no, výtvarný kroužek. No. Asi. Já jsem to chtěl říct nějak vtipnějc a vyšel z toho zase jenom výtvarný kroužek. Ale on, my si dovedeme představit. Ale on ten kroužek byl vlastně takovej sraz mladých nezletilých intelektuálů, jo? Protože my jsme tam řešili úplně zásadní věci, jako politiku, kulturu, všechno možný. A nějak tam vznikla taková jako debata a začali jsme s Davidem Vávrou, s Pavlem Auerbachem a ještě, jo, a Vladislavem Kvasničkou, který tedy, dej mu pánbu věčnou slávu, který byl pak později dokumentarista, mimo jiný se mnou chodil na základní školu, na střední školu a na FAMU. Jo, my jsme byli furt spolu. Takže ten tam samozřejmě nemohl chybět. Jo, tak jsme začali telefonovat, různým lidem, že bychom se s nima jako chtěli chvastat. Promiň, nevědom. My chceme, aby se nám to víc líbilo, víš? Jo. Aby to bylo jako... Na vaše. Jo. Krásný a ještě upřímný. Ano. A tak jsme chodili, tak jsme říkali, že budeme se podívat k nějakému výtvarníkovi a telefonovali jsme a nikomu jsme se nedovolali. Tak z toho bylo jenom takový, že někomu jsme zavolali a on říkal, tady slunečko a my jsme říkali, tady je tma jak v prdeli. Nic víc. Tak jsme se odhodlali a šli jsme za panem Zrzavým, za tím malířem a on vylez ven v té čepičce, říkal, co chcete? Jsme říkali, no my jsme si s váma chtěli popovídat, jako, nebo, a on říkal, já nemám čas. A my jsme říkali, no tak a tak nám aspoň něco namalujte. A my jsme říkali, no něco nám, to je jedno, no, tak vám namaluju takhle na kosočtverec. No. Kosočtverec od Zrzavýho. To bylo takový, táhněte, hajzlové. Takže to bylo celý, ale pak jsme se přeci jenom prodrali k panu Bornovi, tomu výtvarníkovi, a u něj zrovna k němu přišel na návštěvu pan režisér Vorlíček, a celý večer jsme si tam s ním povídali a to jsem netušil, že ten Vorlíček bude jednou můj pedagog vlastně na vysoké škole. Jo. Ale moje maminka potom šla, mimochodem teda Bornovi, který vydal předtím knížku Bornografie, tak jsme mu řekli, že se nám ta knížka moc líbí a spolužák Pavel Auerbach mu řekl, že kdyby tam místo B bylo P, tak si ji koupí. To mistr ocenil. A moje maminka potom, ta furt měla takový pocit socialistický, že se musí jako, že musím, všechno, že mi musí někdo schválit. Jako to musí posoudit jiný, Milánku, ne ty. Jako jo, to tehdy byl takový, se taková socialistická morálka. A já jsem říkal, ne, já jdu na výtvarnou školu. Prostě jdu, protože jsem maloval kubistický obrazy. Jo, od 14 let. Malý Picasso. No. Malý Picasso, taky se dochoval jenom malý Picasso teda z té doby. Má ho David Vávra v jídelně ve svém bytě. Jo, já vám ho někdy pak ukážu. To se rádi. To je poslední můj výtvor. No a tak nakonec moje maminka zavolala tomu Bornovi a on jí říkal, no ať tam jde. A oni mě vzali hned na poprvé. Takže Born se zasloužil o to, Adolf Born se zasloužil o to, že jsem šel na výtvarnou školu. No, ale dopadlo to jinak, protože už jste zmiňoval Davida Vávru a vy jste udělali takové velmi improvizované první představení. To je autentické foto z prvního představení. No, to bylo na, no jo, to bylo na základní škole. Vy jste takhle vypadali na základce? Takhle jsme vypadali, no, na základce.
To bylo... Vyspělí intelektuálové. Ano, to bylo už v té době, kdy jsme chodili, mladiství intelektuálové, kteří chodili na ten výtvarný kroužek a na celoškolním nějakým takovým srazu, kde měl projev nějaký velmi takovej burcující socialistický, jak musíme pracovat a my jsme to vztahovali, že musíme pracovat na pozemkách, asi teda okopávat tam něco, tak ten ředitel mě ten projev a my jsme dostali záchvat nějaký s tím Davidem a vylezli jsme na stůl a zarecitovali jsme báseň Plný krajáč mléka. Po bradě mi stéká plný krajáč mléka. Když ho utřu, stéká zas, kéž by ho vzal ďas. A takhle vzniklo divadlo Sklep vlastně. Jo? Já tady mám ještě, myslím, jednu fotografii, já se nedivím, úplně když teď k tomu slyším tu poezii, k tomu, tak... My už jsme měli tehdy docela dobrý smysl pro marketing. Ano, ano. Takže jsme vlastně hned si už připravovali půdu, ještě než jsme vlastně začali hrát, tak už jsme si napřed dělali vlastně takový marketingový fotografie. No, ale jste... A zrovna tahle se dochovala nějak. Ano, a vy jste ale potom poměrně brzo taky začal hrát. Já tady mám, myslím, jestli to není úplně váš herecký debut, dámy, koukejte, jak se dá taky začínat. A... To je Jitka Asterka. To je Jitka Asterová. No. To je Milan Steinler. Ale to vypadá. A to je jako Laurela Hardy, vy jste jako vtipný takhle. Jsme jako vtipný, no. No, já ale... jsem se... Já jsem to se je normální, právě snažil jako být vtipnej, no. Ale byl, podívej. Yeah. No ne, krásný. Kdo to režíroval? To je film Tomáše Vorla. No jo, tak každý nějak začínal. Který to točil jako takový ukázkový film na přijímačky na FAMU. Já jsem tam byl hodně vtipnej, ale jeho nevzali. A jeho vzali o rok pozdějc a to natočil film s Evou Holubovou. Nicméně, tenhle ten film vlastně využil teďko Honza Hřebejk v představení Na jezerce, který hrajeme podle seriálu, který natočil Ricky Gervais, Afterlife, po životě, tak Honza Hřebejk udělal Na jezerce představení, kde já hraju jakoby tu roli toho Rickyho Gervaise a začíná to tímhle filmem. No, a všichni říkají, a jak jste to natočili? Jako, jo, říkali tam z diváků lidi, říkali, jak jste to natočili? Vy vypadáte tak mladě. No. Říkal, no, tak to, není jenom, to je líčení, u mě stačí jenom trošičku jako, přepudrovat a je to. To je vůbec teda představení, který začíná hned dvěma věcma, který v divadle nemají být. Jednak jsem tam já, jo. A pak je tam pes a dítě. Yeah. Jo. Krásný. No ale když se vrátím ještě k Tomáši Vorlovi, on prý nechtěl, abyste hráli jinde, nežli v divadle Sklep. A dokonce volal režisérce Věře Chytilové, když vás obsadila do Kopytem sem Kopytem tam, aby vás okamžitě vyrazila. On jí úplně rozuřil. On jí úplně zatašílela, protože on s náma chtěl točit Carmen. Tehdy totiž všichni světoví režiséři museli udělat Carmen, to byla taková móda. Jo, Peter Brook to dělal v Londýně, my ve Sklepě jsme to dělali. Prostě ta naše parta jako Carmen, dělala no, Carmen všude. Tak Vorel řekl, že natočí celovečerá Carmen a že tam budeme hrát já, a to teda já, Tomáš Hanák, David Vávra a já. Jo. A Chytilová dostala takový záchvat, že nás obsadí do filmu Kopytem sem, kopytem tam a Vorel jí volal a říkal jí, jako, že no ale to nesmíte, vy ten film nesmíte natočit. A s těma klukama vůbec ne. To jsou moji herci. No, a co na to paní režisérka? Mě na to těšilo, že už tehdy říkal herci. Předjímal budoucnost. Herci. Takže ona říkala, no to mi tady přeci nebudete říkat. Já už to dneska nedokážu. Mi nebudete říkat, kdo mi bude hrát ve filmu.
Ta se rozlítila jako. A Vorel pak ale se rozlítil taky a řekl teda, že ten film točit nebude. Protože on je zásadový v tomhle směru a opravdu ten film netočil. No a my jsme teda zůstali u Chytilový, což bylo teda, nechci říct, osudová chyba, ne, naopak, to bylo potěšující, ale ta zkušenost byla traumatizující. To bylo skutečně něco, na druhou stranu, kdo to přežil, jo, kdo tím prošel tím ohněm, tak vlastně pak už může dělat cokoliv. Ano, já jsem našel, že jste vzpomínal na paní režisérku, jak vám říkala, jak to hraješ, debile. Ano. Během záběru, ona během záběru říkala, jela kamera, my jsme hráli a paní režisérka, paní Věra, my jsme jí říkali, paní Věra, nevěřím. To je strašné. Nevěřím. A ona mě nechala, mě řekla, hele, tady půjdeš, jo, a takhle, a otevřeš ten šuplík, on jde trochu blbě otevřít, jo, tak prostě, ale musíš vší silou, když tak zaber trochu. Jo, no tak jo, ale já jsem nevěděl, že ona ho nechala zatlouct. Ten šuplík. Tak já jsem šel, jako chtěl jsem vytáhnout ten šuplík, že jo, a nešlo to, jo, tak jsem zabral normálně a odlít jsem i s celým předním panelem toho psacího stolu. A ona, stop, jak to hraješ, debile? A já. A já. Co je? Co je? A ona. Vypad si mi ze záběru. Ale jestli se nemýlím, vy jste to paní režisérce vrátili, vy jste jí promlouvali na pohřbu. No, já jsem jí teda vždycky, ona měla ráda, když jako člověk trochu odporoval, nebo když úplně, protože jak byl člověk moc hodnej, tak ona po něm začala rajtovat a to jí nějak iritovalo prostě. Takže já jsem jí říkal, ale paní režisérko, ona, jak to hraješ, debile, ale paní režisérko, paní Věro, teď já pro ten film dělám, co můžu, teď já chodím večer spát a ráno vstávám. A to jí tak jako, no dobře, tak hraj. To jí tak jako uspokojilo, když... No. A proto jste jí potom mluvili na pohřbu, jo? No na tom pohřbu vlastně nás oslovili tedy pozůstalí, abychom promluvili na tom pohřbu. A my jsme tam měli takový projev, který tak jako vlastně dal dohromady Tomáš Hanák. A začalo to tím, že Tomáš, všichni jsme přišli k tomu takovému panelu nebo pultíku, nebo co to je tam. A Tomáš začal, zemřela velká žena. Začal tak pateticky, že i já normálně mě zatrnulo. Tak tohle, takhle, tuhle notu, to je teda... Jsem nečekal, že s takovým patosem jsem ho nikdy neviděl. Zemřela veliká žena. A najednou se přes tu halu toho krematoria ozvalo, nevěřím. Ale my jsme to měli připravený, jo. To Lenka Vychodilová, naše kolegyně z divadla Sklep, tak my jsme jí během představení vždycky učili, jako, jak mluví paní režisérka Chytilová. Zkoušeli jsme jí. A ona potom, jak jsou ty muzikanti nahoře sedávají v krematoriu, tak ona tam byla schovaná, jo. A když Tomáš začal takhle pateticky, tak ona, nevěřím. Já jsem říkal, teď, promiň. Já. A začal jsem tak jako důstojně, ale méně pateticky. A zase jsem říkal něco, já si nepamatuju už ten text, ale něco v tom smyslu, že jsme prošli u ní velikou školou, jako... Jak to mluvíš, debile? Jak to hraješ? A já, a David Vávra, ten... A zase jako... Mě tak jako důstojně, že to teda on napraví a přišel tam a začal zase, paní Věro, my vám slibujeme, že budeme příště hrát tak pravdivě, jak jen budeme moci.
A ona, nevěřím zase. Krásně jste to. No ale pardon, když... Co to říkáš za kráviny? A když mluvíme o paní režisérce, vy jste také potom režíroval, kromě krásných filmů, tak i jednu legendární reklamu, kterou už byste dneska, když jste mluvil o tom, Ricky Gervaisovi nenatočil. A do dneška myslím, že funguje výborně. A Jaroslave, proč to nenatřel modrou? Vidí plot a už vědí. Je, přece jsem říkala, že by se mi to líbilo modrou. My jsme si s Věrkou říkali, že to takhle Věrkou bude lepší. Jaroslave, až to budeš natírat příště, musíš to vzít modrou. Příště... Maminko, až to budu natírat příště, vy už tady nebudete. To byla reklama na dlouhotrvající barvu. A to prošlo. Proto, jo, tehdy to prošlo. To prošlo, ale tehdy nějaký poslanec si stěžoval, že to je nemorální, že jako by se to mělo stáhnout, ta reklama. A my jsme si říkali, výborně, jen houšť. Jako, jen ať si stěžujou, to bude, protože nakonec se to nestáhlo a všechny ty stížnosti naopak přitáhly pozornost a klient měl, myslím, velkou radost. Ano, do dneška to přežívá. Ale no, my jsme to, já jsem to měl vymyšlený ve dvou záběrech a vlastně na tom natáčení je poměrně velký štáb, prostě je tam všechno, co je při filmování filmu, tak vlastně při tom 30-minutovém spotu je tam taky tolik lidí a světel a já nevím čeho všeho. A já to měl vymyšlený jenom ve dvou záběrech. Ale vysvětlete tomu klientovi, nebo tomu prostě pro koho se ta reklama dělá, tak vysvětlete, že to máte za hodinu natočený, že jo? Pač herci byli šikovní. Jasně. Já jsem tam nemohl jako se tvářit, že režíruju furt dokola, jo? A já jsem říkal, no tak uděláme ještě tady. A kameraman Martin Douba mi říkal, ty vole, my to máme hotový, jestli začneš dělat další záběry, tak to úplně skurvíš, jako. Teda, pardon, dámy, no, promiň, teda pánové prominou, dámy jsou zvyklé. No, já jsem říkal, ne, toč to jenom na plech, to ne, vůbec neplejtvej tím videem. Jo. Ale nakonec prostě to zůstalo opravdu ve dvou záběrech, protože my jsme se hlavně báli, že když natočíme další, aby jsme předstírali, jak, kolik práce to dá, že oni to tam pak dají a úplně to zkazejí. Vlastně, ale vy jste dělal krásný věc, dokonce klip, jeden jste režíroval, kde jste si i zahrál. Nebo nevím, jestli jste to režíroval, víc klipů. No, ale tady ten je takovej legendární a tam výborně hrajete. Jo. Ten vlevo na basu. Yeah. No, zahrál PBH s Lucí. Kdybyste hrál kolera v tom klipu, tak teď Lucie někoho hledá místo kolera. To já... No ale to je právě to, že tohleto vždycky dostane tuhletu roli Tomáš Hanák, jo? Protože on je v té kategorii těch krásných, jo? Kdežto já jsem v kategorii zajímavých. No. Takže já jsem jako PBH a on je samozřejmě jako Koller, jo. Ale byl to nápad teda Davida Kollera, musím říct. Já jsem tehdy pracoval ve filmservisu v produkci, jsem pro ně točil a oni vlastně, když to viděli, ten nápad, tak na to se točilo ještě na film a jak tam lítá vlastně ten, ta kamera nad náma, což se točilo na takovým věžáku vysokým, na střeše baráku placatý, tak jsme to dělali jeřábem. My jsme simulovali, dneska by se to dělalo prostě dronem. Dronem. Ale... No, to bylo se starý. No jo, to bylo ještě... A vůbec vy k tomu vlastně zpěvu máte blízko, pokud vím. Vy jste zpíval ve více pořadech. Máme tady doklad. Jako je vidět, že na basu jako PBH hrajete... I said hello and watch your life. And everything I had to know, I had it on my radio. Yeah, someday, some people.
je krásný. Jo. Je bomba. To vám šlo? Jo, já jsem vlastně, já když zpívám, tak o mě říkají, kdo je ten neznámý vysoký blondýn. Ale já musím, když mám zpívat nějakou písničku, tak to musím nadřít opravdu, jo. Protože třeba ve sklepě, když jsem zpíval, tak tam vždycky si přede mě lehnul dirigent, jako kapelník, ano. Máme kapelu v divadle Sklep, tak on si lehnul a ukazoval mi rytmus. Jo. Protože já je dobře intonuju, ale nemám úplně nejlepší jako rytmus. Jo. Tak se mu nesmějte, tak ale intonuje. Jste slyšeli? Ale, jo, slyšíte, já intonuju, jo. Jo. Dore a dore smělí, pozor si dej, pozor si dej. V zápasti září děvi černý zrak, jenž tě vždy uvítá, tě láskou uvítá, hle milá tvá, láskou uvítá. Proč to ten Vorel nenatočil? Jo, no, já z toho, že už jsem měl připravený takový vtipný dialog, aby to bylo trochu nadnárodní. Yes, I do. Ano, já jdu. Takže já bych byl pro ten mezinárodní projekt docela vhodný herec. To se bohužel tedy nestalo. No, to se nestalo bohužel, ale to se ještě tak, může. Co člověk ví, ještě nemáme hotovo, že jo? Já jste zmiňal, a vy jste se i sešel s Rickem Gervaisem. Máte prý společné fotografie? Jo, ano. Kamarádi no, prý. No, vlastně já mám s ním nějak trošku propojený život, protože on když si natočil, že tím se vlastně proslavil seriál Cancel, The Office. Mm-hmm. A já jsem dělal českou verzi toho seriálu. A on tehdy v novinách řekl, že jako je velmi spokojený, že Češi, Čeks, dělají jako i ten seriál, protože z toho budou tučný fed i Čeks, jako šeky, jo. Takže se nechal slyšet, že je rád, že Češi na tom pracují. A teď zase byl spokojený, asi dostal nějaký slušný ček, jo. A protože my hrajeme v divadle, jak už jsem říkal, Afterlife, to představení ano. Na Jezerce, a je to velmi vtipný, přijďte se podívat. Já hraju v tom já. To je zásadní. A on nás pozval na před svým, on tady měl vystoupení, Armagedon, a před tím vystoupením nás pozval k sobě do šatny a bylo to hrozně milý, protože já jsem mu říkal, že no tak ty jsi si dal jako na svůj Twitter, nebo dneska X teda. Na X-ko jsi si dal moji fotku se psem na jevišti, jako, a napsal po to I like that dog, jo. Mám rád toho, líbí se mi to, ten pes, jo. Já jsem říkal, tak já mám fotku na Twitteru Rickyho Gervaise a nemůžu to ani ukázat kamarádům, jako. A on říkal, sorry, no tak příště tam dej fotku bez psa. A pak jsem mu říkal teda, jestli se můžeme vyfotit, že jo. A říkal jsem, já kam přijdu, tak si dělám selfiečka, jo. Ale zase nefotím jídlo. Jo. Protože... No, tak najdou se taky, co to dělají, no. Cože? No, jsou lidi, co to dělají, že si fotí jídlo, no. No jsou, no, tu a tam někdo, že jo. Já taky to nechám. Tak já ne, no. A pak jsem mu říkal, jestli by byl tak laskav a mohl mluvit pomalejc, protože v tom předchozím stand-upu Humanity, tak tam jako mluvil strašně rychle a já jsem vlastně jako nestačil chytat, co říká, a on říkal, směj se s ostatníma. Tak, a on je výborný, protože já jsem ho znal z takových těch filmů o filmu, jo, no. Z natáčení, z těch making of, tak on se tam vždycky strašně směje. Úplně šíleně se směje. A takhle se smál, to mě strašně potěšilo, že se smál. Já jsem mu říkal jako, a to je vlastně, ono to je takový bez pointy, když mu říkám, že si nefotím jídlo, jo. A on úplně, co si říkal. Jsem tak vtipnej, i Ricky Gervais se směje. Krásný. A
Na tom jste byli s partnerkou? Na tom ne, na tom jsme byli jako vlastně delegace z Jezerky. A tak, já myslím totiž, že s partnerkou se prý rádi smějete. Nebo vy jí, že se smějete, teď nevím, jak to přesně bylo. No jo, my se smějeme, no. Rádi, ano. Ona má podobný smysl pro humor jako já. Jako a vlastně, jak to říct, no. Takže začal, no ona je tady, totiž. Ty takhle. Teď jsem slyšel, že se někdo nesmál. Ona s náma hraje taky v divadle Sklep, protože my jsme tak z legrace spolu napsali takovou scénku o tom, jak přijde černoška na policii. Ona je tmavé pleti totiž, tak podle toho ji možná poznáte. A tak jsme napsali scénku, jak přijde černoška na policii a ty policajti... Děkujeme. Ono je tady víc dam, tmavý pleti, takže aby se náhodou nepletli potom. A ty policajti, přijde na policejní stanici, že jí ukradli mobil, a ty policajti, protože si myslí, že cizinka, tak na ní mluví jako česky, ale hodně nahlas. A pomalu. A já vám rozumím, já jsem z Proseka. No dobře. Ale prosím vás, jo. A tatí to vysvětlil a jeden to překládá druhýmu a pak už je tak zblblej, že mluví i na toho kolegu hodně nahlas. Říká, ty vole, já ti rozumím. No a nějak se to přelilo, protože to bylo loňské představení a nějak se to přelilo a letos jsme udělali dvě ty scénky, protože Lili řekla, že přeci nebude chodit jako na představení na 5 minut, že jo? Takže teď chodí na 10. No, praktická žena, to je jasný. No. To je to, rozumím. Ještě na závěr, já jsem četl, už několik let slibujete, že napíšete paměti. Tak. Bude se to jmenovat Paměti, které si nepamatuju. Tak slibuju, no. Slibem neublížíš mi. No, jak to vypadá s nima? No, to je tak, že já mám strašně blbou paměť, jako takovou tu dlouhodobou, že když mi někdo řekne, pamatuješ, jak jsme tenkrát, tak já dělám jako... jo, jo. Rozumím, no. Kde jsem to skončil? Paměť. Já mám i krátkodobou, trošku blbý. Ale všechno ostatní jinak si pamatuju. Jinak jo, no tak zkrátka, dobře, s Davidem jsme domluvený, že on mi to bude všechno vyprávět a já jako udělám ty paměti. Jo. Ale zatím se pořád chystáme. Jo, já si dělám poznámky, mám už 40 stran. To je tak, že já všechno vlastně mám v telefonu, jo. Takže já si tam dělám poznámky, tam si píšu všechno. A jak se tak dívám prostě do toho telefonu, jo, tak vlastně najednou přejdu na Instagram, jo. Tam na Facebook. On Facebook už dneska není teda to ono, jo. On Facebook v podstatě už dneska je, to je jako... Out. To je out, tam je furt, kdo umřel, kdo se narodil, kdo se oženil a furt musíte blahopřát. Já furt mám, sám se s tímhle, já se s ním neznám, jako vlastně, ne, ale možná jo, tak já mu poblahopřeju, jako. Jo, tadyhle je blbý nepřát, jak se tomu říká, blahopřání příjemné soustrasti nebo něco, tak to se taky, takže a teď Facebook je vlastně tak trošku, jako taková hysterická ženská, jo, když řekne, prostě to je furt, a kde seš, a co děláš, a kde jsi byl na dovolený, a co jsi dělal celý den, a takhle. A když řeknete, jako no ne, já teda odcházím, tady už mě to nebaví, tak jako ne, neblbni, tady máš strašnou spoustu dobrých kamarádů, jako, jasně. Ne, odcházím, tak si nechám všechny tvoje blbý fotky, jo. A
Tak jsem přišel na Twitter, teda, že jsme u toho, tak jsem, nebo na X teda, už co? No a tam žádný fotky nejsou. Tam, se... tam nejsou fotky, ne? No. Tam musíš psát názory. Že jsem názory. Právě z toho Facebooku jsem přešel, z Facebooku na Twitter. Jo. On jde proti proudu, tam jsem... toku, on jde proti. No a tam nějaký chlap psal, že je země placatá. Jo. To mě... Zlatý narozeniny teda. Opravdu říkal. A že ti, kdo jako ještě neprohlédli, tak spí a nevědí o tom, že spí, tak jim promiňme, že nevědí, že země je plochá. Jako. Tak já jsem mu napsal, Milane, to je přeci každý ví, Milan se jmenoval taky, Milane, to přeci každý ví, že země je placatá. Jenom kdysi prostě se nějaký lidi domluvili, prostě řekli, hele, podívej se, to je jednoduchý, jo. Víme všichni, že je země placatá, to je jasný, jo. Ale prostě, když se domluvíme a bude nás víc a budeme říkat, že země je jako kulatá, jo, tak prostě na tom nějak vyděláme, jo. A teď se, Milane, ale muselo do toho být, to ví každej, zapojený strašná spousta lidí, jo. Každý kapitán letadla, každý kosmonaut, každý kapitán lodi je prostě domluvený a ví, že má plout, jo. A když uvidí hory, poněvadž kolem země jsou hory, jo. Jako když prostě, jako když si uděláte na talíři ohrádku z bramborový kaše, jo. Prostě pluje a vidí ty hory, tu bramborovou kaši, tak se otočí a pluje zpátky, jakoby nic. Jo? A to všechno jenom proto, aby se prodalo víc globusů. Co na to, Milan? Milan neodpověděl. Milan a takže na tom, já furt říkám Twitter teda, ale X, tam je to strašně na X-ku. Na X-ku je to... Takže tam chodí teď takhle... Je dobrý blázen ten, jak se jmenuje, Musk, jako Elon Musk, jako to je furt jako prostě, jeho dítě se jmenuje X, jo, druhý dítě taky, a síť se jmenuje X, jo, X-Space se jmenuje ta firma jedna, která lítá do kosmu, já tomu vůbec nerozumím, on je prostě posedlej, že všichni musí být tak X, to líbí, no. Jo, a on prý bude dávat teď varování právě na ty sociální sítě, jakože škodějí zdraví, že zbuzujou závislost, jo, protože to je jako s tou závislostí, je to jako s cigárama, to jdete prostě, a když jdu do obchodu, tak už dneska vůbec na ty, jak je tam napsáno, prostě na těch krabičkách, to varování, jo, že to škodí zdraví, to už nikoho nezajímá, jo. Takže já, když jdu si koupit cigára, tak říkám vždycky, prosím vás, nedávejte mi ty s tou impotencí, dejte mi tu s tou krutou, bolestivou smrtí radši, jo. Ale jinak se vám daří krásně. A Elon Musk, ten právě chystá varování, protože ví, že když tam dá varování, jo, tak nikdo neodejde právě. Jo, a on si říká, do prdele, on je hrozně sprostej Musk, jo. A si říká, no tak tam dáme to varování, protože když tam to varování dáme, tak nikdo neodejde, všichni budou na těch sítích, no. Sejdeme se všechno, co jsem vám chtěl říct. Na sociálních sítích. Milan Štengler. Děkuji. Unikající. Děkuji. Tady. Jako ze sociálních sítích nikdo neodejde, ale vy jste něco hlásili, že musíte jít cvičit na Stardance. My jsme tady chytli režiséra teď právě. Rozumím, chápu a zároveň beru v úvahu. Já jsem jednou dokonce byla na nějakém castingu u tebe, na nějakou reklamu. Jezus Maria, Hilfostráce. A vůbec jo. To neprošlo, vůbec. Aha, asi jsem byla trapná. Já jsem teda prošla. Ty jsi prošla. Jo, a hrála jsem hlavní roli v reklamě u Milana. Cože? Jo. Milane. To možný, no, ale... Ty si to mě nepamatuje. A tohle se nepamatuju. Na tohle se pamatuju, ano. A na co to byla reklama? Pamela úžasná. Pila jsem tam nějaký svěží nápoj. Ano. A cvičila jsem na takových strojích a říkala jsem, ahoj, jmenuji se Pamela úžasná. A dnes vám chci ukázat, jak vypadat zdravě a mladě. Protože piju svěží.
A takhle jsem dělala s činkama tam. No, to byla... Adelo, to nechceš část, to byla ta část reklamy, kde, jako říkáme, takhle to není ve skutečnosti, ale máme za to něco jiného. Jo. Kápu. Svěží, jako svěží. No. No. A já jsem to vyhrála, Milan mě vybral kvůli tomu. Oni tam byly modelky, krásné modelky, opravdu. Ale Milan mě, Rejža protože mě... krásné modelky? Ne, ne, ne. Říkal si jako, úplně, nejste úplně topka jako to. Vy dobře to zahrajete, takhle ty ano. Modelky to neumí, to si říkám. No, ale to je pravda. No. Taky na ten, tak, jak chtěl jsem se tady, jestli bychom ještě, pane režisére. Pane režisére. Nevěřím. Jak to hrajete? Jestli můžeš ještě pozvat další hosty, nebo jestli už máme poslat domů? Jo, tak pardon, my jdeme. A vy jdete taky? My odcházíme. My jdeme. My jdeme na překvapení. Ježišmar. Tak, zdar a sílu. Tak jo, taky. Vy nevíte, protože...